určitý problémy, každý má svý problémy, ale už se to vleče hrozně dlouho. Má svýho kluka, pěknýho bruneta s drápkama, celý pěkně posmahlej, když sedějí u baru, všichni na něj civěj, ženský mu posílají dvojky. Chodí za ním a chtějí mu líbat ruce, a ona, jako by tam ani nebyla, taky mu chodí pro dvojky. A oni říkají, no hele, hele vole, to teda jako čumím, ale ten tvůj, to je úplný. Tuhle na jedný party na konci světa mu nosila jeden drink za druhým a sama je do sebe házela, aby vydržela všechny ty pohledy, který jejího milýho svlíkali, a byla tam hostitelka, tak k ní přišla, otočila se na ní a povídá, ale vole, ty jako máš baráka a všechno a o tom jsem se bavit nechtěla. Čeče, ten tvůj, to je úplnej, stará a špinavá, asi mu dávale. Nedávno mu to řekla, jen se usmál a dál koukal na fotbal. Teda tohle fakt pro ní není. Radši půjde na dvojku někam s holkama, než aby se tloukla ode zdi ke zdi svý hlavy. Než aby se tloukla ode zdi ke zdi svý hlavy a sněla o tom, že ona je ta jediná a pravá, kterou chce. Jump on the mondo, yeah.